Už ne. Kradeš tady, strachko. No nevím, kdo se nestihl schovat. Vybitá baterie už. Amatér. Natočíme Žanetu Stříšovou a krady. Jde na něho. Jak dostane Martin chodby do Ty normální, já mám červené vlasy od toho. Taky budeš za chvíli červená, neboj se. Ty, to bylo do foťáku, že? Neskovali si za něho. Co vrkni si za něho. Au, moje kosiko. No. Super. Padáme. Ježiš. Kotě, v pohodě. Pusto. Tady mi za Pusto? To ješ na prdel. Bacha na herinku, já to nepoškrábe. Nějak ty... Mám malinu. Má na herinku malinu. Zabiju. Bude taková památka video. Flek. Když to je proprat, tak to. budeš potom ty. Ale pojď, kravíčko.